Ahoj, já jsem Vojta Růžička, dneska vám budu povídat o web monetization. Jde o to, že když já jsem třeba nějaký tvůrce obsahu na webu a chtěl bych ho třeba trochu spoplatnit a aspoň aby mi to pokrylo ty náklady, které na to mám, tak mám nějaký tradiční nástroje, který k tomu můžu použít. To je třeba, že na ten web dám spoustu reklamy, bude to celý strašně přeplácený, nebo tam dám nějaký paywally, takový to, když chcete dočíst článek, zaplaťte $5, nebo když chcete přečíst další, tak zaplaťte subscription. Takže tyhle ty tradiční nástroje, které já mám k dispozici, tak jsou takový jako hodně invazivní. Jde o to, že ten má to hodně velký uživatelský nepohodlí. To znamená, mě by třeba nevadilo zaplatit $1, $2, $5, ale prostě musím si někde udělat subscription, musím se někde přihlásit, registrovat a to je nepohodlný. To jakoby nechci. Takže já jsem se v téhle prezentaci chtěl podívat vlastně, jestli existuje nějaká méně invazivní cesta, jak by se tohle dneska dalo řešit. První věc, kterou jsem vyzkoušel, jestli znáte tenhle browser někdo? To je takový vlastně browser, který se zaměřuje hodně na privacy, ale co vlastně on řeší kromě toho, je právě nějaké odměňování těch tvůrců obsahu těma návštěvníkama. To znamená, já když jako uživatel přijdu na nějakou stránku, chci jako získat nějaký content, nějaký hezký třeba blog post nebo článek, tak si ho vyžádám z té stránky. A ten Brave browser mi občas tomu přihodí nějakou takovou jako reklamu netrikovací, já se na to třeba podívám a jako odměnu dostanu vlastně nějakou jejich cryptocurrency, nějaký BAT, což je Basic Attention Token. A to já si pak jako můžu střádat v nějaké svojí elektronické peněžence, anebo to pak můžu použít vlastně k tomu, abych odměnil tyhle ty tvůrce toho obsahu pomocí téhletý cryptocurrency. A v praxi to funguje tak, že já vlastně přijdu na nějakou stránku, nahoře uvidím nějakou ikonku, která mi říká, jo, tahle ta stránka vlastně může ode mě dostávat nějakou odměnu a já pak si můžu kliknout a říct, poslat nějaký vlastně jednorázový příspěvek třeba, nebo nastavit nějaký měsíční fee, který budu vlastně platit tomu tvůrci té stránky. Ale to oboje je taky takový trochu nepohodlný, protože to vlastně vyžaduje nějakou akci z mé strany. Takže co je pak takový vlastně nejpříjemnější, že já si můžu nastavit nějaký autocontribute a podle toho vlastně na který stránky chodím často, tak trávím tam hodně času, tak jim budu podle toho posílat vlastně nějakou odměnu automaticky. Takže z mé strany to vlastně nevyžaduje žádnou kooperaci, žádnou akci, ale posílám vlastně nějaký drobný částky těm stránkám, který navštěvuju z té cryptocurrency, kterou získávám za reklamu. Takže tady je vlastně pak nějaký další příklad toho, jak já si můžu vybrat nějakou odměnu, kterou pošlu. Ono to není moc vidět teda. A vlastně co se týče pro mě jako tvůrce toho obsahu, tak jediný, co já potřebuji, se vlastně registrovat v nějakém programu toho Brave Rewards a spárovat to s nějakou svojí elektronickou peněženkou. A automaticky, když někdo přijde na tu moji stránku, tak mi to posílá pak měsíčně nějaký ty pozbírané peníze. A co je docela hezký, že tohle funguje jakoby na mých stránkách, na nějaký mojí website, kterou vlastním, ale pak je vlastně spousta jakoby stránek třetích stran, když jsem třeba YouTuber, mám YouTube channel, tak tohle by se vlastně těžko řešilo, takže ono to dokáže vlastně spárovat i nějaký další kanály. Třeba když mám GitHub channel, někomu se líbí můj projekt, tak mě může taky vlastně takhle oceňovat, i když ten GitHub je vlastně nějaká stránka třetí strany, není to přímo moje. Takže to má docela dobrou integraci takhle s různýma dalšíma službami. Celý tohleto řešení vlastně stojí a padá na tom, kolik lidí tenhle ten browser používá, protože většinou všichni používají takový ty hlavní prohlížeče, ale tady je třeba statistika za poslední rok, kde je vidět, že z nějakých 18 milionů za 12 měsíců se to dostalo na 36, takže dvojnásobek, takže ten trend je asi rostoucí. Asi se to vyvíjí docela dobře. Stále to jsou malý čísla v porovnání s těma hlavníma browserama. A tohleto řešení jako docela funguje, je to hezký, ale nevýhoda je, že to je právě svázaný s nějakým jedním konkrétním prohlížečem, což jako nikdy nedonutím majoritu těch uživatelů, aby používali tenhle ten Brave browser a stále si lidi pojedou ty svoje Explorery nebo Edge nebo Chromy a tohleto řešení nebude nikdy univerzální. Takže by bylo hezký, kdyby bylo nějaký podobné řešení, ale který by bylo vlastně nezávislý na tom prohlížeči, který by bylo úplně univerzální. A to je vlastně něco, o co se snaží tahle ta iniciativa Web Monetization. Ups.
což je vlastně návrh nějakého standardu. V současné době je to, nevím, proč se mi to přepíná, navržený jako V3C standard, takže když se to schválí, tak by to mělo být vlastně nějak nativně podporovaný. A vlastně ve všech prohlížečích. Co funguje, takže já přijdu pak na nějakou stránku a automaticky vlastně mi to začne posílat na pozadí nějaký peníze tomu tvůrci té stránky. A je to dělaný vlastně přes nějaký takový protokol, který zvládá spousta transakcí po malých částkách, takže já čím dál tím vlastně tam jsem, tak tím můžu posílat tyhle ty peníze. A celý to funguje tak, že já se vlastně registruju u nějakého poskytovatele těch plateb a tomu platím vlastně nějaký měsíční fíčko, takže místo toho, abych měl vlastně jeden účet někde na tomhletom zpravodajském serveru a tomhletom a tomhle blogu, tak já se vlastně zaplatím nějaký jednotný fíčko obecně u nějaký centrální autority a ta centrální autorita pak se vlastně stará o to, aby vlastně z toho fíčka byly placený ty content creatory. Protože v tuhletu chvíli to není vlastně úplně jako standard, tak já stále ještě potřebuji nějaký browser plugin nebo nějaký speciální browser, aby to fungovalo. Ale v okamžiku, kdyby to bylo schválený, tak by to bylo vlastně nativně podporovaný těma prohlížečema a stačila by mi opravdu jenom tahle ta registrace u toho providera. A co se týče mě jako nějakého toho tvůrce obsahu, tak se vlastně zase musím registrovat u nějakého poskytovatele, tohle už není za žádný peníze, to už je vlastně zadarmo. A potřebuju k tomu nějakou elektronickou peněžinku, do které mi pak vlastně budou chodit ty peníze, které já budu sbírat. A když se tohle vlastně prolinkuje, tak poslední část vlastně nepotřebuju žádný JavaScript, žádnou logiku. A vlastně je to o tom jenom, že si tam přidám nějaký metadata na tu stránku, nějakou metahlavičku, která mi řekne, tohle to je vlastně nějaká moje peněženka. A tam to posílejte. Tak se mi to samo kliká bez mýho přičinění. A co je docela hezký, že ono je to vlastně JavaScriptový APIčko, takže já se vlastně můžu dotazovat na nějaký eventy v tom APIčku a ptát se třeba, už ten uživatel začal platit a jestli jo, tak třeba schovej reklamu nebo zobraz nějaký prémiový obsah, takže můžu se takhle hezky reagovat na ty události. A já jsem vlastně to zkusil nasadit na svém blogu a zkusit to otestovat obě tyhle ty možnosti v provozu, jak to vlastně funguje, jak se to osvědčí, jestli to vůbec má jako v dnešní době cenu. A tady asi zase nic nevidíte, ale tady jsou nějaké vlastně grafy toho, jak tam vlastně přibývají ty peníze. A vzhledem k tomu, že to je nějaká teda zase kryptokarenci z toho prohlížeče, tak jako je to volatilní, samozřejmě skáče to, mění se to, ale vlastně za tu dobu, co jsem to používal, tak to tam poslalo asi $3.5 za měsíc, takže to tak jako pokrylo ty věci, které ty různé registrace domén a hosting a takovéhle věci, ale stále to v tuhle chvíli ještě používá malé množství uživatelů. Ale v budoucnu by to bylo právě hezký, že bych to nemusel řešit všechno jako per site, ale měl bych prostě jeden jednotný mechanismus, jak řešit prémiový obsah a ten bych všude použil a bylo by to vlastně velmi jednoduchý, protože uživatelům nevadí většinou jako platit ty peníze, ale vadí jim to nepohodlí. To je to, že hezky funguje třeba Netflix, kde si jednou zaplatím a mám to všechno pohodlí, než abych někde platil per film nebo to někde pirátil místo toho. Takže v okamžiku, kdy je tam to pohodlí, tak tohle to může fungovat. Co je docela zajímavé, tady je ještě rozepsané to, jak se ty platby vlastně lišily od toho Brave browseru a od toho web monetization. Takže vidíte, že prakticky téměř všechny ty platby byly z toho browseru, což je sice takový třeba suboptimální řešení, ale je to v tuhle tu chvíli stále mnohem víc rozšířený než ta monetizace. Ale v budoucnu, kdyby se to rozšířilo, kdyby opravdu to bylo na v těch prohlížečích, tak ta adopce by jako byla obrovská, takže dávám tomu do budoucna velkou šanci, ale v tuhle tu chvíli to není ještě úplně jako něco, co by člověka vytrhlo. Tak jo, děkuju vám za pozornost.